Hráváme. Super, všechno je. Dobrý večer, přátelé. Já jsem Radim Daniel Pánek, vývojář v testingu a performance tester. Vítejte u našeho dalšího live streamu, který se mnou pořádá Tomáš Přibyl. Čau Tomáši. Ahoj. A dneska tady máme speciálního hosta Petra Vlčka. Ahoj Petře. Taky zdravíme Libora. Čau Libore. Ahoj, zdravím všechny. A budeme si povídat o Gatlingu. Hele Tomáši, máš nějaký oznámení ještě do začátku, prostě než začneme něco, co se koná, nebo něco takového? No, co se koná? Zítra máme protest. No, až to lidi pustí, tak bude sobota. Já jsem myslel v horizontu nějakým. V horizontu blízkých událostí? No, určitě máme 71. setkání, to je v březnu. Ale už máme docela plno, takže budu řešit, jestli se dají zvětšit kapacity. Takže prostě plno. Takže plno. OK. Hele, dnešní téma je strašně, strašně zábavný, protože budeme si povídat o performance testování a vzhledem k tomu, kolik existuje nástrojů, jako je třeba Tank, pak třeba Yandex, pak JMeter, SmartMeter, a pak máme Taurus, pak máme řešení od HPčka, pak máme platformu BlazeMeter, už jsem si vzpomněl. A tak jsem zkoušel vlastně jako i Gatling, ale to jsem jen oťukával, moc daleko jsem se nedostal. Proto tady máme dneska Petra, což je softwarový vývojář v Zonky a pracuje tam již 5. rokem. Na začátku bylo v týmu jen pár lidí a když bylo potřeba testovat performance našeho REST API, hledali jsme nějaké jednoduché a efektivní řešení, které by se hodilo pro použití v DevOps prostředí. Tehdy jsme objevili Gatling, takže přátelé, dneska to bude introduce prostě jako do Gatlingu od Petra, který s ním pracuje už velmi dlouhou dobu. A bude to jako Gatling a takhle celkově to topic ohledně performance testu. Petře, co to je Gatling? To se tě zeptám asi úplně do začátku, ten, kdo prostě jako neví. A co s ním vlastně jakoby řešíš? Nebo co děláte vlastně v Zonky? Jestli můžeš popsat třeba tvojí pozici v Zonky, co tam děláte a co s tím Gatlingem? Jo, tak jak už jsi říkal, tak já jsem vývojář v Zonky. Jsem tam prakticky od začátku, takže jsem ještě zažil takový ty hodně startupový doby, kdy jsme tam byli v podstatě 4 vývojáři, z toho jako jeden na backendu a dva lidi na frontendu a ještě jeden člověk, který tam dělal homepage. Takže nějakou dobu jsme jeli v tomhle režimu a samozřejmě potřebovali jsme taky jako řešit zátěžový testování. A každý startup potřebuje řešit spoustu věcí a nemáš na to lidi, nemáš na to čas a priorita je pro tebe prostě dodávat feature do biznesu. Takže prostě nemůže se tím nějak dlouho zdržovat. Takže jako hledali jsme samozřejmě nějaký nástroj, kterým bychom mohli ten Gatling, kterým bychom mohli to naše restové API otestovat, aby nám to prostě moc času nevzalo. Nejdřív jsme začínali s JMeterem, tam budu k tomu mít pár poznámek určitě, jaký s tím byly zkušenosti, až jsme nakonec objevili ten Gatling, kde si myslím, že nám to splnilo to, co jsme od toho chtěli a nebylo to ani nějak moc složitý prostě nastavit. A na druhou stranu, když prostě už do toho pronikneš, tak zjistíš, že to má docela dobrý možnosti a pořád jako ta úroveň ty jednoduchosti práce s tím nástrojem je docela, docela velká. Ale ještě o Zonky, jestli nikdo nezná Zonky, tak v podstatě my jsme peer-to-peer lendingová platforma. Zprostředkováváme půjčky mezi lidma, takže v podstatě do naší platformy si může poslat peníze. A na druhé straně máme vlastně lidi, kteří ty peníze si můžou půjčit a ta platforma zprostředkovává vlastně ten kontakt mezi nima a jednomu člověku se může na tu půjčku složit v podstatě desítky, stovky investorů. Takže jakoby v tomhle jsme na trhu, určitě tady v Čechách, jako market lídři a i vlastně od těch dob, my jsme začínali v roce 2014, tak jsme se jako
poměrně výrazně zvětšili, co se týče celého týmu, takže teď už je nás jako výrazně přes 100 lidí v celé firmě a plánujeme expanze na nový trhy a tak, takže už se to výrazně posunulo. Mm-hmm. Hele, Libore nebo Tomáši, máte nějaké zkušenosti s performance testováním? Jak je vám tohle téma třeba blízký nebo... No, z mé strany vůbec, takže jsem zvědavý, co se dneska dozvím. Tak z mojí strany, kdysi dávno, když jsem dělal pro Českou pojišťovnu, že, tak tam jsem jakoby byl účastněn, takže jsem to pozoroval, že jsem sledoval ten návrh a dělal jsem i nějaký dokumenty prostě na to, co jsou požadavky těch performance testů, ale z pohledu toho dodavatele. Potom v té další firmě, tak tam jsem v podstatě teda navrhoval ten dokument z toho pohledu zákazníka, který to očekává, který očekává ty požadavky, ale jakoby s toolem v podstatě s loadrunnerem. Loadrunnerem jsem si chvíli hrál, ale to už je dobrých 8-9 let zpátky. To byl ještě Windows 98? Ne, to je možná ještě... Ne. A víme tak nějak, jakoby, k čemu jsou performance testy? Tak určitě. Třeba, já nevím, tak vyvíjí se třeba nový projekt, že nějaká nová feature, tak je to potřeba otestovat z toho nefunkcionálního hlediska, to znamená, jak rychle to běhá a jak jsou třeba ty stroje zatížený. A nebo třeba od dodavatele, že typicky máme nějakou banku, kdy chceme koupit nějaké řešení. Takže se můžeme třeba jakoby zeptat i na nějaký SLAčka, prostě na potvrzení toho, že to, ne, že to bude prostě běhat, jo? A k tomu potřebujeme prostě jako ty performance testy, nebo aby aspoň udělal dodavatel. A co Zonky? Zonky, co přesně jakoby testujete? Nebo byl tam nějaký, byl tam třeba nějaký fuck up, kdy jste si řekli, tyjo, hele, potřebujeme už jako perfit, jo? No to já vím přesně, kde byl největší fuck up jako dlouholetý uživatel Zonky, že jo? Ale tak jako znáte to, že jo? Prostě ve startupu je pořád nějaký fuck up, jo? Takže tím se prostě posouváte dál a řešíte vždycky to, co vás zrovna pálí. A my v podstatě se jako snažíme jako takhle přistupovat i v podstatě i k těm performance testům, jo? Že my samozřejmě jako máme i největšího performance testera, což je jakoby vlastně, což jsou ty automatický roboti, který nám neustále ostřelují tržiště ve dne v noci, 24 hodin denně. Takže my v podstatě jakoby sami, já se k tomu jakoby dostanu i v tom vlastně v té prezentaci, co mám připravenou, jak jakoby k tomu přistupujeme, ale celkově určitě jakoby se snažíme jít startupově, takže nesnažíme se to na začátku řešit všechno, ale řešíme, co nás pálí. Mm-hmm. No a Tomáši, ty asi něco víš, ne? Jako, co se ti stalo na Zonky? Jo? No tak... Co se to nedozvěděli, tak mě... Asi na začátku byl největší problém prostě s loginem a jako prostě odčekováním, odhlášením asi po 5 minutách, že? Což jako bylo prostě podle mě vražedný, protože když tam člověk něco začal, to šel si uvařit kafe, vrátil se, odhlásilo ho to a přihlásit, to bylo jako občas peklo. To bylo na začátku, to se pak jako hodně zlepšilo. Teď si myslím, jako co se poslední hodně zlepšilo, tak bylo to filtrování, že, těch veškerých investic, který člověk má. Ale to na začátku, jako načítalo to vždycky po 10 a načítá to pořád po 10, že si to nepamatuje to původní nastavení, že chci prostě načíst 50. A i tak jakoby to načítání je pořád podle mě taková jako challenge, ale chápu, že to nikoho nepálí, jo, takže jakoby to, ale říkám, no, ten login jako byl na začátku, prostě to bylo fakt peklo. To jsem prostě spadlo na timeoutu na začátku. No, tak třeba si neprošel scoringem, že jo? Tak ten systém už se s tebou dál nezatěžoval, jako. Ale jako, hele, ten login. Počkej, ale no. Já už byl dlouhodobý investor. OK, dobře. Jako, ale třeba jako ten business case, jakoby, nebo vůbec jakoby to technické přihlášení uživatele, to je u spousta aplikací, že jo? Vždycky existuje vlastně nějaká baseline, která počítá hlavně s přihlášením mnoha uživatelů v jednu chvíli, protože to může být kritický jakoby bod vůbec jakoby to přihlášení, takže jakoby se tomu ani nedivím, no.
Přihlášení máme už pořešený, každopádně. Teď no, už jo. Samozřejmě. Teď už jo, nebo už tam nechodím tak často. Ale taky jako samozřejmě je těžký jakoby to takhle zvenku nějak hodnotit, ale většina to vidí jenom jakoby tu veřejnou část té platformy. Ale ta komplexita je zatím je mnohem víc prostě skrytá a je tam toho hodně. Jo. Takže my samozřejmě musíme si určovat priority, na čem budeme dělat, co budeme zrovna zlepšovat. Ale to je takhle prostě poměrně jako všude. Ale to jako nebylo nic mířenýho proti, jo. Já jenom jsem v podstatě říkal přesně jako ten business user, co já jako by cítil, jo. To, já chápu, že prostě někdy optimalizovat databázy a výkon prostě těch bottlenecků nebo těch úzkých hrdel, že jo, prostě je mnohem náročnější, než prostě si tamhle pohrát s UIkem. Ale na druhou stranu, když tamhle spadne jednou UIko nebo celá databáze, tak je prostě ten problém jako úplně nevyčíslitelný. A jak řekl vlastně jako Petr, tak jsou taky hlavně nějaké priority, že? Který vlastně jako ti udávají, co se má teďka dělat vlastně. Hele, OK. Co je ten Gatling teda? Takže jakoby už víme, co jsou performance testy, k čemu tak nějak jako sloužej. A asi máme spoustu prostě jakoby v rámci našeho publika. Určitě máme lidi, co umí třeba s JMeterem a takhle. Myslím si, že se najde i někdo, prostě, kdo pracoval s HPčkem. Co ten Gatling? Co vlastně jakoby přináší a co to je? Počkej, pracovalo. To se pořád pracuje s HPčkem. Promiň, už Štěpuk s tím, Petře. Jo. Já bych teda možná už, když se přesouváme k tomu Gatlingu, tak já vám tady pustím jednu prezentaci, respektive slajdy a budu do toho povídat. Já ti do toho budu skákat, jestli můžu. Určitě. A Tomáš se dobrovolně přihlásil jako za 100 pro nevědomýho. Tak, to zkusím nějak. Perfect. Good. Teď už zase nic nevidím. To jste byli dřív Tyrkisový, anebo to je jako v rámci CIčka, může být i Tyrkisová? To zonky. Mám si, že jste vždycky žlutý. No, jako, když se podíváte na naše uživatelské rozhraní, tak my jsme obecně jako hodně barevný, jo, takže tam to hraje jako duha. OK, zrovna mluvil jsi o tom, že hodně lidí zná ten JMeter. A to zrovna tady jakoby se nabízí docela srovnání s tím Gatlingem, protože ten vlastně to, jak se ten nástroj používá, je docela odlišný a i to, jaký to má možnosti, jsou jiný. Samozřejmě ten Gatling je jakoby třeba trošku už jakoby zaměřený, než jsou ty nástroje vlastně jako JMeter, který má třeba kompatibilitu s různýma protokolama a tak podobně. Tady ten Gatling jako zase v podstatě si nehraje na to, že bude zvládat úplně všechno, ale je to zase, myslím, extrémně dobrý na testování restových APIček, případně ještě tam mají, myslím, i možnost testovat fronty JMS-ko a tak, případně asi je tam i nějaká rozšiřitelnost, ale jakoby pro ty restový APIčka je to určitě top. Ještě co jsem koukal do checklistu, já mám vlastně na Gatling checklist, tak jsou tam taky i websockety. A když jsem já srovnával JMeter a Gatling, tak hlavně asi taková ta top výhoda Gatlingu byla prostě jako, že on dokázal vygenerovat strašně moc prostě vláken v jedné instanci oproti prostě oproti tomu JMeteru. Dostaneme se k tomu. Takže tady nějaký takový ty nejvíc tradiční nástroje, co jsem znal předtím, než jsem objevil ten Gatling, tak byly právě ten JMeter, případně ještě Load UI, což je vlastně taky docela oblíbený nástroj na Windows platformách. A tady tyhle ty nástroje právě mají určitou nevýhodu, kterou jsme naťukli. Jedna teda z nich je v podstatě, že tady ty nástroje mají nějaký komplexní uživatelský rozhraní. A když jako nevíš prostě, nebo začínáš prostě to performance testování teprve dělat a ty nástroje neznáš, tak jako je strašně těžký se v tom pro tebe vyznat. Jo? Je tam spousta klikání, abys otestoval nějaký základní use case. Má to spoustu feature,
A v podstatě, když chceš dělat třeba nějakou složitější věc, třeba, že se přihlásíš na all-out, na out endpoint, dostaneš nějaký access token, se kterým potom dál pracuješ v tom testu. Tak třeba tohle jsem se snažil vyřešit v JMeteru. Podařilo se mi to, ale jako bylo to docela složitý. Musíš tam prostě do toho zapojit nějaký skriptování Groovy. Teď ty skripty jsou tam prostě v tom uživatelském rozhraní někde skrytý, takže když to otevře někdo, kdo s tím testem jako nepracoval nebo ho nepsal, tak prostě dost dlouho rozklíčovává, co se tam vlastně v tom testu děje. A třeba tady to předávání informací mezi těma krokama tam jako si myslím, že není úplně přehledný. Další věc je nějaká reusabilita, když prostě napíšeš nějaký test a potřebuješ ho třeba použít znovu nebo zakomponovat do nějakého jiného testu. Nemluvím už o refaktoringu. Takže jakoby... Hele, třeba ta reusabilita, ta je úplně v pohodě, tu používám. Ale třeba vzhledem k tomu, že vlastně jako ten test je vlastně XML, tak code review udělat prostě nad tímhle s tím testem je prostě extrémní peklo. Takže tam musí být vždycky třeba u JMeteru musí být prostě ta test plan analýza, od který se vlastně jako ten druhý tester, který dělá ten to code review, odpíchne a stáhne si ten test a spustí, aby vůbec věděl, jestli dělá to, co dělá, to vůbec má, což je jako strašný rozdíl proti tomu Gatlingu, že jo? Určitě. Takže pak to dopadá tak, že jakoby většinou nějaký velký firmy mají na tady ty nástroje specialisty, kteří se zaměřují čistě na to, ale tam vidím jako zásadní nevýhodu, že prostě tam ten člověk, co se zaměřuje na to testování, tak zase třeba nemá úplně nejlepší znalost toho biznisu a toho systému, nebo musí být v té firmě dlouho a musí se tím pak zabývat jako dlouhodobě. Ale my třeba na začátku v tom Zonky jsme byli v pozici, kdy jsme mohli ještě by jako my kapacitně jsme nezvládali a první jakoby věc, jak jsme řešili performance testy, bylo, že nám mohla pomoct mateřská firma, která na to má právě lidi. Ale ty lidi jako absolutně neznali, co Zonky dělá. A za tu krátkou dobu, co jsme to potřebovali vyřešit, tak jakoby dodali nějaký testy, které prostě pro nás nebyly úplně jako použitelné. No. Co je prosím tě mateřská firma? Mateřská firma, no my jsme vlastně vznikli jako, že hlavní investor byl Český Home Credit, nebo potažmo PPF skupina a v rámci toho vlastně nám pomáhala i firma Embery. Jo, Okay. No, a ty mají jako na to specialisty, ale prostě myslím si, že to není úplně šťastný, když ten člověk jakoby není součást týmu, není to ten vývojář, neznáš ten software. Já s tebou musím naprosto souhlasit, protože třeba jeden jakoby z těžce rozšířených omylů je, že když člověk chce dobrýho perf testera, tak musí být dobrý úplně na všechno, přičemž vlastně jako dělat dneska schopný performance testy v rámci třeba toho JMeteru, tak to je prostě vyžaduje po člověku, aby znal právě jakoby i zákoutí, i různý, protože to má několik třeba těch HTTP klientů, že jo, má to různý prostě jako další nastavení různých komponent. Teďka je to ještě okolo je nějaká infrastruktura a logování, takže jako na to se úplně v pohodě, jenom na samotnou znalost toho JMeteru se uživí v pohodě úplně jenom jeden člověk. Přesně tak. A to jako prostě jako, když jsi vývojář v nějakém startupu, tohle to prostě jako nemáš čas řešit a nemáš čas poznat prostě ten nástroj do hloubky. Jo, což je právě si myslím docela jakoby šance u toho Gatlingu. To mi přijde fakt hodně jako dobrý nástroj pro startupy. Další věc právě, jak už jsme zmínili, to verzování, jo, takže nebudeme se u toho asi moc zdržovat, ale všichni víme, o co jde, že prostě z nějakého blobu XML-ka nepoznáš, co ten test dělá a když tam někdo něco změní a komitne to, tak jako nepoznáš, co změnil v času. Je to tak, no. Další věc jsou ty thready. Jo, ten JMeter v podstatě používá přístup, kdy modeluje uživatele pomocí threadu, takže jeden JVM thread je jeden uživatel, který dělá nějaký akce, což funguje docela dobře, když je těch threadů málo. Jo, ale jakmile prostě těch threadů hodně, tak už jako to JVM to úplně nezvládá. Jo, takže
skončíš u toho, že musíš prostě hodně škálovat, aby byl schopný nagenerovat už nějaký docela solidní load. Jo, my třeba jsme běžně v zonky měli na začátku vlastně situace, kdy třeba když na tržiště se vystavila nová půjčka, která byla třeba atraktivní rating, tak se najednou začalo přihlašovat spousta uživatelů a prostě během 5 minut tam přišlo 1000 uživatelů. Mm-hmm. A měli jsme tam typicky prostě nějaký takový spajky prostě v provozu, a což nám jako způsobovalo na začátku dost potíže. A když bychom tohle chtěli modelovat v Jamie Trend, tak jako to by bylo dost složitý. Já bych tady jenom ještě hodil pro lidi nějakou informaci, že performance nástroje se dělají vlastně na různé kategorie a jedna z těch kategorií je vlastně, jakým způsobem se generuje ta zátěž, jakým způsobem pracují vlastně jako s tím workload modelem. Typicky, jak Petr zmínil, vlastně jako JMeter, tak to je thread-based jakoby model, pak je hit-based model, s tím pracuje právě Yandex, Tang a nebo Zung. A ten Zung se fakt jako neskoušel, ten napsaný v Erlangu. A Gitlang, ten by měl být event-based, jestli jsem to z toho pochopil správně. A můžeš to nějak rozvíct, jak to právě jako pracuje? Jasně, tak Gitlang v podstatě hlavní rozdíl je, že ten test píšeš jako kód, takže tam není prostě žádný rozdíl od JNU testu, integračního testu, API testu pro REST rozhraní a tak. Takže bych řekl, že vývojáři, když mají nějakou základní motivaci dělat performance testy, tak jsou schopni docela do toho rychle naskočit. A verzování, tam prostě ten test jako většinou nějaký simple use case je na pár řádků, poznáš prostě hned, co ten test dělá. Jo, není to prostě někde schovaný v uživatelském rozhraní, nemusíš se překlikávat mezi milionem tabů a prostě hned vidíš, co to dělá. Mm-hmm. Co se týče jazyka, tak píše se to ve Scale, ty testy. Ale já třeba předtím, jakoby, než jsem ten Gitlang používal, tak jsem ve Scale neprogramoval. A opravdu on to používá docela jednoduchý domain specific language. Takže ty jsi schopný fakt po nějakým základním vyzkoušení jsi schopný ty testy psát a rozumíš tomu. Co se týče těch technologií pod tím, tak právě to používá framework AKA, kde vlastně se používá nějaký message actor pattern, který je schopný efektivně prostě odbavovat spoustu akcí na základě prostě nějakých jakoby front messagí, které prostě putují mezi těma actorma. A pak to používá framework Netty, který vlastně, když děláš nějaký requesty někam, tak to jakoby dělá neblokující input-output operace, takže zase jsi schopný prostě vystřelit request, zapomenout na to, vystřelit další a jakmile se ti vrátí response, tak jakoby to probudí, v podstatě dostane se to do threadu zpátky, takže jsi schopný prostě v mini threadech, jsi schopný udělat víc akcí najednou. Prosím tě, v říjnu 2018 pro Gitlang vyšla aktualizace, kde byl vlastně nový HTTP klient. Co se tam vlastně jakoby v tom jakoby odehrálo novýho? V čem je to lepší než původní verze? Přiznám se, že nevím. Zase tak moc to nesleduju, protože jakoby přistupuji k tomu ostatně jako že to je prostě jenom část mý práce, ten performance test, takže jakoby nezaměřuji se na to úplně. Takže přiznám se, že nevím, ale doufám, že to byla změna k lepšímu. Jasně. Já jsem jakoby nějak namátkou četl, že tom vlastně ten autor, že v tom právě jako měnil to nety za novější verzi, ale úplně přesně jakoby nepopsal vlastně, jako jestli došlo k nějakému zlepšení nebo jenom ke jakoby performance, nebo jestli ke zlepšení vlastně používání. Z toho jsem se právě úplně moc nedozvěděl. Tak, zkusím hodit další slide. Jo, další výhoda toho Gitlingu je vlastně, že zase reporty. Jsou tam nějaký out-of-box reporty, který to vygeneruje hned, jak ten test doběhne. Takže není potřeba nic nastavovat. A prostě nemusíš tam někde naklikávat, že tam chceš tady ten graf, ale ono ti to prostě dá nějaký standardizovaný report, který je docela přehledný.
A takže tě to stojí jako nula práce v podstatě. Když chceš sledovat, co se děje za běhu, když ten test běží, tak je možnost právě tam streamovat si ty živý data přes Graphite. Takže veškerý vlastně nástroje, který tady tomu formátu rozumí, tak jsou schopný vlastně to indexovat. Takže jako typicky nějaká buď InfluxDB nebo Elasticsearch, takže můžeš to prostě posílat do toho Elasticsearcha a hned si nad tím stavit nějaký monitoring případně. Prosím tě, Petře, máš nějakou zkušenost s tím logováním? Mě vždycky jako zajímá ohledně testovacích nástrojů způsob logování. Jste říkal vlastně, že to je HTML. To jsem jakoby zkoušel. Osobně jsem se v tom moc jakoby nevyznal. Nicméně nějaký ten adaptér, co je v tom Getlinku, ten už tam je třeba defaultně pro ten Influx nebo ten Elastic, nebo jste si něco psali? Je tam už přímo takhle, jakoby pokud chce člověk to trošku, jakoby ty data si přiohnout, tak samozřejmě si to musíš malinko nastavit, ale řekl bych, že zase pokud znáš jakoby ten třeba Logstash, tak se schopný si to přiohnout relativně rychle. Já tam budu mít i nějakou ukázku na konci. Takže asi bych se u toho teď nezdržoval. A mrkneme, když tak, jak na nějaký prostě základní, řekněme, nějaký scénář, který se dá napsat, abyste viděli, jak ten kód vypadá. Bude to v podstatě nějaký scénář, kdy bude jeden uživatel dělá jeden HTTP request. A tohle v podstatě těch 26 řádků, to je celý test, včetně importů. A když bych okomentoval ty jednotlivé části, tak v podstatě na začátku tady si ponastavíte nějaký základní věci pro HTTP protokol. Pardon. Vůbec se nic neděje. Teď se mi tady něco čeplo, pardon. Jo. Pro HTTP protokol. Takže jaký test budete, jaký API budete testovat, jaký hlavičky se tam budou vždycky posílat. No a pak v podstatě na dalším řádku už definujete ten scénář, takže se ho nějak nazvete a v exec bloku v podstatě řeknete, že to má udělat HTTP request, get na tady ten endpoint a status a checknout, že status návratový je 200 a pak počkat 5 sekund. Na konci vlastně je metoda zavolaná metoda setup, kde vlastně ten celý scénář spustíte, takže tady vlastně poskládáte všechny ty věci dohromady. Takže řeknete, že chcete pustit ten scénář s jedním uživatelem a nad tady tím nastavením vlastně toho API. Tak. Dál případně můžu rozvíst trošku ty základní koncepty, který se v těch testech vyskytují, pokud nemáte k tomu nějaké otázky. Já budu mít otázky až na konci. Prosím tě, při psaní toho testu, v čem to píšeš třeba, v jakém IDčku? Existuje na to nějaká podpora, nějaký třeba snippety? Takhle, já to píšu v IntelliJ IDEA, kde mám plugin pro Scalu, takže co se týče snippetu, tak je tam v podstatě na začátku si můžu vygenerovat nějaký Maven projekt z artefaktu, takže dostanu něco, kde už jsem schopný rovnou psát ten test. Takže jakoby nějaká jakoby větší integrace do IDčka tam není, ale je to normálně spustitelná třída, takže normálně si pustím ten test IDEA a můžu si ho jakoby zkoušet testovat lokálně s nějakým malým počtem uživatelů a ladit ho v podstatě, dokud nejsem spokojený a nepustím to někam dál. Nějaký CI server nebo tak. Takže kdybych se vrátil tak k tomu, tak
Jeden z těch základních konceptů je scénář, který vlastně popisuje nějaké chování uživatele. A je to v podstatě nějaká posloupnost kroků, které jsou vždycky v tom exec bloku. Takže když ten uživatel dělá nějaké dvě věci, tak v podstatě mám tady dva exec bloky. Můžu to prokládat nějakýma pauzama, kdy v podstatě chci simulovat třeba reální chování toho uživatele. Takže jakoby taky, že uživatel prostě, když kliká na webu, tak jako nekliká tuk, ale prostě klikne, něco si čte, pak za nějakou náhodnou dobu udělá další akci. A tady je dobrý právě, že můžeme tu náhodnou dobu simulovat tak, že řekneme, že ta pauza bude od 5 do 10 sekund. A on v podstatě do toho vloží nějakou náhodnost, ten getlink. Takže když pak mi vlastně běží těch scénářů, třeba těch uživatelů, několik najednou, tak každý z nich má tu pauzu různě dlouhou. Mm-hmm. Což je pěkný a jakoby dají se tam takhle pěkně v podstatě modelovat opravdu ty reální uživatelé. Další pěkná věc je, že ty jednotlivé kroky se dají grupovat dohromady. To potom vám ukážu, když tak nějaký příklad. A tak pak virtuální useri. V podstatě ten virtuální uživatel jako modeluje jednoho toho uživatele v tom systému, prochází jednotlivý ty scénáře, jednotlivý ty kroky a typicky ten uživatel si u sebe ukládá nějaký data. Typicky, jak jsem tam zmiňoval, třeba, že se chci přihlásit, tak si zavolám endpoint, kde dostanu token, ten si uložím a používám ho v těch dalších akcích. A tak. Potom je tu simulace. Simulace je v podstatě celý, řekněme, celý ten běh toho jednoho performance testu. Tomu se říká simulace. A v podstatě u té simulace já specifikuju, kolik uživatelů tam bude, jaký scénáře sebou provádět a jak vlastně ty uživatelé budou jakoby postupně nastupovat, řekněme, do té simulace. Takže nezačnou třeba všichni najednou, ale můžu říct, jakým způsobem se tam ti uživatelé budou připojovat. Můžu tak simulovat třeba právě, jak jsme simulovali ty naše spajky na tom tržišti, kdy prostě se něco stalo a pak během 5 minut tam najednou rostl počet uživatelů, pak to zase klesalo, tak v podstatě my to tady můžeme nějakým způsobem modelovat taky podobně. Tak těch profilů, jak to můžu vlastně zapojovat ty uživatele do toho testu, tak je tam několik možností. Liší se to právě tím, jak rychle se tam zapojí. Typicky se tam jakoby specifikuje, že zapojí uživatele prostě za nějakou časovou jednotku, třeba během 5 minut, aby tam bylo 100 uživatelů a on to nějakým způsobem, když si představíte nějaký graf, kolik uživatelů tam zrovna je, tak on to nějakým způsobem zapojí podle toho zvoleného profilu. Asi se to nebude moc zdržovat. Případně vás odkážu tady na cheat sheet, kde jsou ty profily popsané pěkně. Takže jestli můžu, tady s pomocí těch profilů, já jsem schopný nasimulovat různé chování vlastně jako těch uživatelů. Typicky, nevím, 10% jde na tržiště, další 20% se toulá někde po jiný části aplikace a takhle? Tady zrovna to zapojení, to, co ten uživatel dělá, tak to vlastně specifikuje ten scénář. A potom vlastně tady je lepší ukázka, jak můžu třeba zapojit dva druhy uživatelů. Uh-huh. Tady mám právě namodelovaného nějakého standardního usera, který vlastně kliká na tom tržišti, otevře si tržiště a chvíli kouká a pak si rozklikne půjčku. Zatímco pak tam máme roboty, který v podstatě neustále jedou, co nějakou časovou jednotku v podstatě jedou, že si načítají tržiště a sledují, jestli něco nezměnilo. No a tady na konci vlastně je to ten způsob zapojení a já tady vlastně říkám, že na začátku budeme vlastně scénář,
který dělá toho standardního usera, tak na začátku se nebude dít nic, 30 sekund. Pak se tam vlastně nějakým postupným růstem zapojí 1000 lidí po dobu 60 sekund. Vlastně to tam bude nastupovat. A pak ještě paralelně s tím se tam bude provádět ten scénář pro robota, kdy vlastně se tam okamžitě začne provádět 30 robotů, v podstatě, kde tady vlastně oni opakují 1000krát dokola jenom na čtení tržiště. Jo, takže když ten test nastartuje, tak v podstatě hned to začne, hned to spustí ten scénář pro roboty a za 30 sekund tam postupně začne najíždět jakoby počet uživatelů. Takže tohleto vlastně jakoby tohleto modeluje v podstatě ten scénář, kdy tam přijde ta půjčka a najednou se tam začne hrnout spousta uživatelů. Můžu se nějak třeba nasimulovat třeba nárůst zátěže, pak, že to třeba chvíli zůstane nějak setrvačně v nějaký době, pak zase třeba po určitý době zase se přidá dalších 10? Takový jako komplexní? Přesně tak. Já tady pak třeba můžu zapojit za to další jakoby řetězec prostě těch akcí, takže já tady pak můžu třeba přidat asi nějakých constant users per sec, kdy to poběží zase nějakou dobu, v podstatě konstantní počet uživatelů a pak tam můžu vložit nějakou pauzu zase a tak podobně. Takže jako dá se to právě kombinovat ty jednotlivý profily v tom injectu, když je poskládám za sebe. Mm-hmm. Jo, jakoby tohleto se mi líbí. Nevím, jak by se třeba tady to dalo modelovat v tom JMeteru, ale tady mi to přijde jako extrémně jednoduchý a v podstatě jakoby z těch pár řádků v podstatě vidíte, co ten test dělá. No. Je to tak, no. Mě hodně jako zajímá ten event-based vlastně jako mi model, co se mám vlastně jako pod tím představit, jak to pracuje. Protože zase mně přijde, že zase ten JMeter, já nevím, jak velký test plány tady, nebo test case třeba asi tady v tom případě, se s tím lze jaký s tím lze napsat, protože aby se zachovala určitá přehlednost. Mně zase prostě přijde, že v tom JMeteru byť je to prostě jakoby fakt klikání a je to občas jakoby děsný zanořování a znovu používání některých komponent, takže se v tom prostě jakoby, ale zase jakoby dá dát dokupy ucelená baseline chování vlastně z mraky uživatelů. Já vám třeba můžu ukázat nějaký složitější příklad. Co tady máme nějakou? Tady máme nějakou simulaci právě toho investování, investment simulation. A tady právě je dobře vidět, jak já můžu jakoby ten kód zanořovat, že samozřejmě ten první způsob je jakoby strašně vytvený, ale já si v podstatě můžu ty jednotlivé části, tu logiku si můžu zanořit a do jiných tříd. Takže tady třeba mám nějaký test, kde už se dělá mnohem víc akcí a tady třeba mám už něco schovaný prostě jako separátní blok, který můžu znova používat v tom testu. Mm-hmm, hezký. No, takže já si jakoby tu logiku takhle namodeluju někde bokem a pak v podstatě si to poskládám z těch bloků. Mm-hmm. Tak, zkusím se vrátit zpátky. Jo. Další věc, co jsem zmiňoval, je, že potřebujete si tam nějak držet data u toho uživatele, když si něco načte a chce to dál použít. Tak na to tam slouží právě session, kdy v podstatě během té exekuce si tam můžete v takým bloku v podstatě něco vložit do sessiony, případně si z té sessiony něco načíst z toho, co se vrátí a pak je to možné takhle třeba používat jako proměnou někde dál v testu. Takže tady někde jsem si jakoby načetl virtuálně nějaký IDčko a pak chci vlastně přejít třeba na tu entitu s tím IDčkem, tak to jakoby takhle vložím do templatey toho endpointu. Takže mám třeba možnost si třeba z příchozí odpovědi vyparsovat nějaký string třeba pomocí regepsu
nebo pomocí XPathy a používat to třeba v dalším requestu? Přesně tak. Já tady zkusím zase něco, nějakou ukázku. Tady třeba. A to už by podle mě jako ani bez toho nešlo, ne? Protože většinou no, jasně. Všechny REST APIčka, že jo, mají při loginu, prostě si generuješ nějaký v podstatě že jo, kód, jakoby, nebo to heslo, nebo to autentikace, kterou v podstatě musíš použít. Takže podle mě bez toho by ses ani dál nedostal. Přesně tak, tady třeba je ukázka toho loginu. Tak tady já tady v podstatě posílám nějaký post request na auth token endpoint. V parametrech formuláře posílám nějaký data načtený potom injectnutý vlastně do toho testu. A tady na konci právě je check blok, kde analyzuju tu odpověď a tady si vlastně řeknu, že z toho JSON, co se mi vrátil, tak vezmi atribut access token a ulož ho jako access token do sessiony. Jo, takže pak tě to drží v té sessioně a dál to můžu používat. Tady... Jasně to máš, že by to nešlo. Mě prostě jako by zajímalo prostě jako to řešení v té skále, respektive v tom Gatlingu, protože to je poměrně jako by činnost, která se řeší každý den při psaní těch perfů, obzvlášť ještě v situacích, kdy ty identifikátory jsou vždycky unikátní, nejsou stejný. A tady mám třeba příklad, jak to zase zapojuju zpátky při nějaký načítání detailů, tak tady mám, že chci připojit hlavičku Authenticated Headers, která v podstatě dělá to, že vezme, nastaví hlavičku Authorization a vezme tam v podstatě takhle jakoby, token jako proměnou. A mám ji všechny, takže se to nahradí tím tokenem, co jsem uložil předtím. No, tak, pojďme zpátky. Tak, pak další věc je právě, že potřebujete do toho testu dostat nějaký data. My jsme to třeba používali, že jsme chtěli udělat nějakou investiční simulaci, a takže jsme potřebovali sebrat třeba data 600 uživatelů, a který se tam přihlásili a investovali. Takže měli jsme vlastně v CSV souboru uložený jejich username a password tam měl všechny stejný v tom testovacím prostředí, ale v podstatě načetlo se to takhle z CSVčka a ten test v podstatě pro každého toho virtuálního uživatele potom vložil nebo nějak vzal náhodně ty data, který si načetl. Mm-hmm. Ty vlastně data, že jo, u toho testu, takže základní vlastně data mám někde tady v podstatě, jo. CSVčkách. No, CSVčkách, takže ten test si to potom načte. Takže když mám tady, v podstatě tady mám ten feeder, jasně no. Tady mám nadefinovaný právě ten user feeder, kde řeknu, že je to CSVčko a tenhle název souboru, bere se to z toho standardního data adresáře a tady na konci právě mám možnost říct, jakým způsobem budu v podstatě jako zvolím strategii pro zapojování těch uživatelů, kdy on buď vezme nějak náhodně z toho, nebo prostě to jede do kolečka, cirkulár a tak podobně. Takže je tam víc možností, jak to použít ty data. Kromě CSVčka tam je ještě několik dalších možností, takže určitě dá se vybrat to CSVčko jako nejjednodušší. Tady zase ukázka, to už jsme vlastně viděli, no. Jak jsem říkal, user feeder, pak v podstatě tady na začátku do scénáře řeknu, ať použije ten feeder a on podle toho, kolik vlastně uživatelů si nadefinuju tady, tak on si vezme tolik, kolik potřebuje z toho souboru. Máte to všechno třeba getový operace, nebo tam jsou i nějaký poustový, že třeba před perfem se musí předchozí perf
předchozí dění performance testů trošku vyčistit, uklidit. Nebo jestli to jsou všechno getový, kterým vlastně jako by nic nevadí, jako že někde něco naklikají nebo si postavují. No, myslíš, jakoby, když ten test udělá nějaký datový změny v testovacím prostředí. Třeba kdybys to měl vlastně nový žádosti o půjčku, tak toho vygeneruje mraky, že jo? Nevím, teda tomu se dostaneme později, jak to často třeba spouštíte a co všechno, nebo ne co všechno, ale jak často a jak moc. Ale jako přesně to, co jsou jedno z těch postových operací, no. A tohle je přesně podle mě reálná jakoby situace, jo? Že připravit si v podstatě ty data pro ty perfy, že jo? Protože jako jedna věc je login a usery, to je super, že jo? To si prostě vygeneruješ a naklikáš rychle. Ale druhá věc je třeba to, co jsme jako měli reálnou situaci v té jedné z předcházejících firm, a to je v podstatě schválení celé hypotéky, kdy vlastně ty procházíš několika stagema a aby si v podstatě mohl, že jo, jít stagí třeba, kdy to prostě schvaluje nějaký právník a nebo tak, tak musíš mít, že jo, ty data připravený v podstatě jako v té fázi, že vlastně chceš třeba hodinový performance test, tak potřebuješ prostě propočítat, když tam budeš mít 100 virtuálních uživatelů, dejme tomu, kolik dat jakoby to spálí a jak ty data připravíš. Je neuvěřitelný, Tomáši, že už skoro spíš, ty máš připravený polštář, koukám. Já to je sleeping position, ano. Ne, to prostě já postupně klesám, víš. Jo, no, OK. Takže jako asi tam nějaký jako jo, setup tady je, a takže nějaký týrdown, taky třeba nějaký úklid po sobě? Tady to je jakoby vyloženě jenom načtení, řekněme, nějakých vstupů jo, do toho testu, ale to nasetapování toho prostředí si musíš většinou řešit někde bokem. Jo, takže my to jako řešíme, máme nějaký job Jenkinsu, který spouští tady ten test. A jeden z předcházejících kroků je prostě nasetapovat tu databázi. To jakoby zase do už jakoby hodně dlouhou dobu jsme používali prostě nějaký takový polomanuální setup, řekněme. Většinou samozřejmě si máme možnost jako si to prostředí nějakým způsobem refreshnout tu databázi, na to máme zase jiný joby, takže jako kdyby jsme to spouštěli úplně nějak extrémně často, což zase jako neděláme, tak jakoby tam určitě by bylo potřeba mít nějaký automatický job, který to připraví. No. Mm-hmm. Je to řešitelný, ale zrovna jakoby tady tu věc jsme zase nějak extrémně do nedávné doby neřešili, tak asi před pár měsícema se tím jako zabývali kolegové, aby to trošku vylepšili, zrovna tuhle tu část toho generování, aby to vlastně šlo nějak zapojit do continuous integration pipeliny a aby se to dalo prostě použít on demand kýmkoliv. Aby to nevyžadovalo zase nějak moc manuálních kroků. Tak, ještě další věc tady jsou checky. Tam jsme vlastně viděli, ten check vlastně slouží nějak jakoby k ověření, co mi to vrátilo, jaký je status. Můžu si z toho vytáhnout právě nějaký data, můžu dělat různé transformace předtím, validace. Má to zase několik možností, takže tady bych asi taky nezabíhal nějak moc do hloubky, takže se můžete si jakoby projít předtím nějaký jakoby řetězec operací předtím, než si to uložíte třeba do těch session, si to nějak předpřipravit ty data. Tak. Ten check slouží jakoby potom i jako assert, takže když v podstatě tam je nějaký jiný response status, než čekáte, tak se to objeví zase v tom reportu. Že to sfailovalo. A pak jsou tam aserce, což je v podstatě, to jsou nějaké jako globální aserce nad tím celým, na tu celou simulací, kde můžete typicky si třeba dávat nějaký SLAčka, jakože response time nesmí být větší než 500 milisekund a tak podobně. I co se týče jakoby percentilů, řekněme, tak můžete nějakým způsobem klást požadavky na to, jak výkonný to API má být. Takže ty, řekněme, failnutých requestů a tak, no.
Takže prostě jakoby ten request, respektive ten response neprojde, nebo ta transakce, když to počí tyhle stresy. Takže jednak jsou tam nějaký ty checky jakoby v průběhu provádění toho testu a potom nějaký globální, kde vlastně se to na konci zhodnotí, jestli ten test je úspěšný nebo ne. Jo, takže v podstatě jako kdyby, když přesně půjdu z toho biznisového pohledu, tak v podstatě teda já prostě budu chtít říct, že ta aplikace, já nevím, na čtení prostě nějaký obrazovky bude trvat do 5 sekund, dejme tomu, a prostě uložení nebo vytvoření nový půjčky, tak prostě dejme tomu 30 vteřin, jo, když budu přehánět. Tak tohle všechno jsou přesně jakoby ty checky, které se tam nastavují, jestli to správně chápu. Jo. Jo, může být. Je to jakoby věc v podstatě nepovinná, ta simulace nemusí mít ty aserce, záleží v podstatě, jakým způsobem to chcete použít, no. Jestli vám prostě stačí, třeba zaměřujete se na nějaký konkrétní performance problém a sledujete data, tak třeba ty aserty úplně jako nepoužijete, ale může to tam být právě, pokud to spouštíte třeba pravidelně, tak vám to vlastně dělá nějakou automatickou kontrolu. Hmm. Tak, ještě na závěr k tomu kódu. Samozřejmě můžete si jakoby do těch simulací vkládat i nějaký jakoby data zvenku normálně přes command lineu, takže typicky potom se k tomu dostanete v tom testu tímhle způsobem. Takže ten test může být nějakým způsobem parametrizovatelný a zase využíváme to třeba v tom Jenkinsu, že tam máme job, kde si v podstatě můžete říct, kolik uživatelů chcete, aby to testovalo a po jak dlouhou dobu a na jakým URL a už to můžete zase nějak líp prostě zapojit do té pipeliny díky tomu. Mm-hmm. Tak. To by bylo vlastně všechno, co se týče toho kódu. A teď tady mám vlastně část chvilku o tom, jak to používáme v Zonky. Už jsme mluvili o těch pipelinách, a že jsme potřebovali vlastně generovat nějaký jako větší load, tak právě jsme tady k tomu použili AWS-ko, kdy v podstatě ten test si můžete rozdistribuovat na několik strojů a spustit je naraz vlastně a vygenerujeme větší load, než když byste to pouštěli z jednoho stroje. Tam teda samozřejmě má to i z toho jednoho stroje, je tam jakoby víc, řekněme, uživatelů, než jste schopni vygenerovat pomocí toho JMeteru, takže i tak je to dobrý. Ale pro ty opravdu větší počty už je dobrý použít nějakou takovouhle infrastrukturu. A to, co jsme jakoby řešili, vyřešili jsme to tak, že použili jsme Getlink AWS Maven plugin, který v podstatě umí naspinovat nebo už si najít podle tagu v tom AWSku běžící EC2 stroje, na který se skopíruje ten balíček s tím testem, spustí ho a pak vlastně v průběhu buď můžete monitorovat v nějakých těch nástrojích přes ten Graphite, případně potom po doběhnutí vlastně ten plugin stáhne zase zpátky ty vygenerované logy z toho testu a nageneruje ten HTML report, že v podstatě zkompiluje dohromady ty logy z těch všech strojů. To jako Getlink umí taky dobře, v podstatě při běhu toho testu on generuje log toho testu, jako kdy byla response, jak dlouho to trvalo, kdy byl request, jak dlouho trvalo, než dostal response a nějaký další data. A to generuje do souboru simulation log. A takže pak vlastně, když máte z každého stroje tady ten simulation log, tak on Getlink umí v podstatě, když mu předhodíte adresář s těmahle logama, tak on je schopný to zkombinovat dohromady a udělat z toho jeden report. No. Je pak třeba nějak jako z toho reportu vidět, ze kterého ty EC2 bylo co vygenerováno, nebo jaká zátěž? Z toho reportu to vidět není. Nebo to třeba nemá vůbec jakoby třeba smysl? Možná, že to nemá smysl.
Já jsem zrovna jakoby se nad tím zamýšlel teď, když jsem si ještě chystal demo. A asi to, jako určitě to tam, nejde to tam jako out of box. Už si myslím, že minimálně tohle to jakoby zatím to neumí. Nebo je potřeba nějakýho vývoje. No, ale nepodařilo se mi to zatím nějak jako to tam toho docílit, abych věděl tu informaci. Ne, já se jen ptám právě skrz porovnání, protože třeba v případě toho JMeteru, tak já můžu třeba na generátor zátěže poslat prostě, že jednotlivý generátory zátěže můžou dělat úplně jiný jakoby scénáře mezi sebou a občas třeba, když se stane nějaký problém, tak já se třeba koukám na to, jestli ten třeba generátor vůbec pracoval správně. Což přemýšlím, myslím mi teďka u toho Gatlingu a vůbec, že to v AWSku dává třeba nějaký smysl to řešit vůbec. Mm-hmm. Jako já si myslím, že určitě to možný je, ale buď jsem to neobjevil díky tomu, že jsem tomu ještě dostatečně neporozuměl do hloubky, ale určitě řešení nějaký bude na to. A tady ještě ukázka, jak právě to vypadá pro ten Gatling má nějaký Jenkins plugin, který v podstatě umožňuje rovnou se prokliknout jako u toho jednoho běhu přímo na ty reporty. A ještě tady, pokud spouštíte třeba dlouhodobě nějaký test, tak tady vidíte nějaký trend, jak se to hýbe. A to je vhodný většinou, pokud spouštíte pořád dokola nějaký stejný typ testu se stejným počtem uživatelů, abyste prostě měli nějaký srovnání, jak se třeba pohybuje výkonnost toho API v průběhu času. Mm-hmm. Takže vlastně vidět na té pravé straně, že to není za jeden test, ale to je za X vlastně spuštění. Mm-hmm. No. A teď, když jakoby jsem vám ukázal, jak to teď děláme, tak vlastně naskytá se otázka, jakože to je takový jako z roku 2016, že když jsme to dělali. Ale jak bychom to dělali o 3 roky později. Vlastně tady ta účast v tom streamu mě trošku jako namotivovala, abych si podíval i trošku na nějaké vylepšení těch testů. Určitě to... Petr přijde s tím, že to řeší nové pomocí Mablu, ne? Ne. Pořád je to o Gatlingu. Ale vyzkoušel jsem si právě udělat takový demo, že vyzkouším službu AWSK, která se jmenuje Fargate, což je v podstatě služba, která umožňuje spouštět Docker kontejnery bez toho, aniž byste měli svoje servery. Je takový jako serverless řešení, kde v podstatě v té službě jen řeknete, tady máš image, pust mi ho 5x a o více nestarám. To jako samozřejmě má určitý výhody a nevýhody tady to řešení. Mezi ty výhody je právě, že nemusíte řešit tak, jak jsme jakoby, nebo jak to máme současně na té infrastruktuře, že v podstatě si musíme buď naspinovat nějaký EC2 stroje sami, což je většinou dobrý, protože my většinou používáme spot instance z AWSK, které jsou výrazně levnější, než když máte nějakou on-demand instanci, kterou prostě máte rezervovanou jenom pro sebe. To stojí nějaký dolary. Ale ty spot instance jsou v podstatě jakoby stroje, který si zaplatil někdo jiný, ale zrovna nejsou utilizovaný, takže to AWSko jakoby nabízí v podstatě na pronájem za nějakou nižší cenu. Takže tam jste jakoby schopni třeba s těma spot instancema jako docílit docela dobrý úspory za provoz. Ale tady třeba právě jakoby toho je rozdíl, že prostě vy tam vůbec neřešíte jako nějaký EC2 instance. Vy prostě jenom potřebujete spustit Docker image a to je celý. A další výhoda je, že vlastně vy platíte jenom za ten čas, kdy ten Docker image běží. Prosím tě, takže Gatling máte dockerizovaný, co jsem pochopil správně. Jsem právě jakoby si říkal, že je dobrý čas to zkusit nějak vylepšit, takže jsem to zdockerizoval teďkom. A jak to šlo? Jde Gatling naproti nebo ne?
dokerizaci třeba, protože třeba, nevím, u smart meteru jsem měl třeba problém v tom, že on, když se nastartuje generátor, tak automaticky to skončí exit nulou. Šlo to obejít samozřejmě, ale úplně tomu nešlo naproti. Což se u nový verze teďka jakoby změnilo, ale trošku jsem s tím bojoval. Jestli ten Gatling prostě byl úplně v pohodě na tu dokerizaci? V podstatě jo. Dostanu se k tomu dál. Ještě ukážu i nějakou ukázku zase. Můžu ještě jakoby k tomu AWSku? Jak to vlastně jakoby teda řeší, plánujete spouštění těch performance testů, anebo jak to tam vlastně funguje, když hledáš vlastně tu spot instanci? Je to o tom, že ti prostě běží ten Gatling a teďka vlastně, když je volná ta spot instance, tak to běží dál, jen se přesunou ty zdroje a ty v tu chvíli platíš míň? Nebo jak to vlastně teď v podstatě ten starý způsob je, že spot instance je levnější, takže my si nejdřív dáme jakoby request na třeba 2-3 spot instance s nějakou konfigurací, a což je jako v AWSku jednoduchý. To si v podstatě naspinujete jako jakoukoliv jinou instanci, akorát říkáte, že je to ta spot instance. A, takže nastartujete ty stroje, ty běží, a pak jdete pustit ten test. Ten test si vlastně mrkne, jaký běží instance, a podle tagu, kdy máme ty stroje nějakým způsobem otagovaný, tak on zjistí, že to jsou to stroje pro něj, a má tam samozřejmě svůj SSH klíč, takže si je schopný tam nakopírovat ty věci a spustit je a pak si stáhnout ty data zpátky přes SSHčko zase. A je tam určitá jakoby prodleva a pak se vám někdy může stát, že ty stroje pak jako zapomenete vypnout, jo. Což teda je, když to děláte manuálně, ale teď už to myslím kolegové taky už zautomatizovali, že vlastně ty instance se jako naspinujou automaticky a pak se po tom testu zhodí. Takže teoreticky jakoby ten čas, který propálíte, zase není takovej jako dramaticky veliký. Ale je to v podstatě jako zase potřeba nějak zautomatizovat, no. Že prostě musíte mít nějaký kód, který ty stroje nahodí, a pak zase nějaký kód, který ty stroje zhodí. A ty resursy těch spot machine, ty jdou vlastně jakoby z vašich jakoby resursů, anebo ze všech vlastně jakoby userů nebo uživatelů, co si objednají nějaký mašiny a zrovna to nevyužívají? No, to je právě přesně ten druhý případ, kdy ty juzři vlastně si zaplatili nějakou rezervovanou kapacitu, ale pak to nakonec nevyužívají, a taky nějaká možnost prostě to nechat jakoby na pronájem v podstatě ostatním uživatelům, ostatním accountům. A je to v podstatě takový, jako funguje to na systému poptávka, nabídka. Takže když zrovna jakoby není moc jako, kdy je zrovna doba, kdy ty instance jsou hodně jako málo utilizovaný, tak ta cena je nízká, ale když naopak jakoby je ta poptávka po tom výkonu veliká, tak jich není moc a ta cena se zvýší automaticky. Je to různě i v různých jakoby AWS regionech a podle toho taky, jak funguje ten business a tak. A taky vlastně s tou spot instancí jako jediná nevýhoda, co tam ještě taky je, že vám to vlastně můžou vzít jakoby pod rukama, jo. Takže když prostě ta výpočetní kapacita je potřeba, tak vám prostě tu vaši instanci jako zařízne někdo a ten stroj vám jako najednou zmizí, jo. Což většinou pro takovýhle jako nekritický věci, jako jsou ty testy, který vlastně nějak, není to důležitý jako pro biznis, tak jako vám nevadí, když vám prostě ta instance umře, no, tak si to jako pak pustíte někdy znovu. Ale jako nestratili jste žádný jako data zákazníků a tak podobně, jo. Ale takhle to funguje, no, s těma spot instancema. No. A funguje to i takhle vlastně, že když děláte release, že se třeba pro ně spustí právě Gatling s nějakým test plánem a podle toho, protože máte vzonky v AWSku, že jo, takže jako by dává smysl, že i ten Gatling je v AWSku. No a podle toho, jak to vlastně jakoby dopadne, tak si ty stroje zase zabijou s tím Gatlingem a pokračuje se dál v té pipeline? No pokud se to stane, že to jako umře, tak to samozřejmě jako se nestává nějak často. A že ten test zase neběží tak dlouhou dobu. A když už se to stane, tak jako to ovlivní určitě ty data. A minimálně si myslím, že by ten test potom spadnul jako takovej, protože by se ten plugin vlastně přes SSHčko už na ten stroj nedostal. Jo, takže tam by to určitě failnulo.
Ještě kdybych jako dobral toho Firegateu ještě ty nevýhody, tak ta cena je tam vyšší. V podstatě vy platíte za to, že právě nemusíte řešit to spinování těch strojů. Vy v podstatě řeknete, já chci spustit tolik kontejnerů a nezajímá mě, jako, na čem to běží. A ASCO se stará, aby ta kapacita byla. A má to určitý limity, takže teď si v podstatě můžete pustit maximálně 50 těch Docker kontejnerů najednou, ale když jakoby se tomu limitu blížíte, tak můžete samozřejmě s jejich supportem jako se dohodnout, že vám ten limit zvýší. To je v podstatě obecně jako v AWSku těch limitů to takhle funguje, když vlastně ten biznis vám naroste tolik, že už přetečete přes ty jejich limity, tak jako se o tom dá jako smlouvat. Mm-hmm. A další věc, co tam je, tak vlastně taková větší neznámá, tak je právě výkon sítě, což je tady pro ty testy dost důležitý, protože když chcete udělat hodně requestů za sekundu, tak musíte mít i dostatečně výkonný ten EC2 stroj, na kterém to běží, protože úplně ty nejmenší a nejlevnější instance jakoby nejsou v tomhle moc výkonný a nezvládne to tolik paralelních otevřených síťových spojení na jednu. Takže tady jsem našel zajímavý článek, kde to právě někdo porovnával a jakoby není tam ten nárůst úplně lineární, ale spíš skokovej, že jakoby u těch levných kontejnerů je ten výkon relativně malej a pak najednou se to zdesetinásobí třeba, jo, ten výkon. Mm-hmm. Takže určitě je potřeba tohleto brát do úvahy, ať už u těch vlastních EC2 mašin, anebo u toho Fargateu, kdy vlastně musíte si zvolit ty správné parametry toho běhového prostředí, abyste byli schopni nagenerovat dostatečný výkon. Protože pak zase, když jakoby ten stroj to nezvládá, ty connectiony, tak vám to potom může jako kazit vlastně data těch testů, protože ten request prostě jakoby vrátí, myslím, 400 nebo něco a prostě není to už jako dobrý pro výsledek těch testů. No. Rozumím. A tohle by bylo celkem teda jako luxusní řešení na nějaký smoky, když si chceš vlastně ťukat vlastně do produkce, jestli je v pohodě, tak ti to je celkem jedno, že to běží vlastně z takovýhle konfigurace, prostě se to zabije a otočí se to, jede to znovu, že jo? No, jako tady u toho Fargateu je fakt pěkný, že prostě vy tam dropnete ten kontejner, ten image, on se spustí a jakmile ten test doběhne, tak celý ten kontejner se prostě zničí a zahodí a neřešíte to a neplatíte za to už dál. No, takže to takový... Přijde mi to jako na tady ten způsob testování, to přijde jako docela dobrý nástroj, no, ten AWS Fargate. Minimálně jsem ho chtěl vyzkoušet a přijde mi jako, že to jako je použitelný. A ještě další nevýhoda je právě, když si potřebujete v těch testech někam ukládat nějaký data nebo nějaký data tam jakoby do toho dostat, do toho kontejneru, tak si musíte někud skopírovat a pak, když to skončí, tak si musíte zase někam taky přesunout. Takže tady jsem třeba v tom svým demo jsem to udělal přes S3, že když mi to nageneruje ty logy, tak to potom na konci skopíruju na S3, kde si to zase nějaká další část toho testu může načíst a vygenerovat ten report. No. Takže to se mi podařilo jakoby otestovat teď v těch minulých dnech, kdy vlastně mám nějaký projekt, kde mám Getlink test, zkompiluji si to do jednoho jar fileu, který je spustitelný, takže v podstatě i lokálně si můžu spustit buď to jarko, anebo je tam právě i build toho Docker image, kde je to jarko zapečený, takže to už můžu přímo spustit v tom Fargateu, anebo si znova můžu ten Docker image pustit i lokálně a můžu si ten test jet i lokálně. A v tom Fargateu ještě kromě těch vlastně load generátorů, tak jsem si tam rozběhl logstash, jednu instanci, abych mohl právě si posílat tu telemetrii, když ty testy běžej. A
pak v podstatě mám tam připravený nějaký skript, který mi spustí požadovaný počet generátorů a který po dokončení umřou sami a můžu se podívat přímo jako on the fly, když to běží do Kibany, kde vidím prostě nějaký data. A na konci tam vlastně mám stejný kontejner, vlastně spustím v jedné instanci a ten mi skopíruje ty data z S3 a udělá report. Prosím tě, z toho Getlingu, ten log, jsou v něm veškeré informace, jakože třeba hlavičky, requesty a responzy a leješ to těm logstashem potom pro analýzu do Elastiku, anebo to jsou jenom metriky, jako response time, elapse time a takovýhle? Jo. To možná bude lepší se podívat potom na tu konfiguraci toho logstashe. A jaký tam jsou data. Tady ještě jsem chtěl zmínit, že právě obě tady ty věci, jak ten log generátor, tak ten logstash, tak jsem vystavil na GitHub. Mm-hmm. A případně tam ještě doplním dokumentaci, takže určitě se na to pak můžou podívat i ostatní, kdo vlastně se třeba podívají na záznam tady toho streamu. Super, super. Já tě pak poprosím, jestli bys mi dal ty odkazy, co máš vlastně v té hlenci prezočce, já to hodím prostě pod video. A v to lidi proklikají určitě. Že to je strašně zajímavý. Dobře, dobře. A jo, ještě než bych teda přešel k tomu té ukázce, tak ještě poslední dva slajdy. Už jsme o tom jako mluvili. V podstatě, kdy je dobrý ten test psát. Myslím si, že jakoby, třeba jsme zvolili opravdu přístup, kdy píšeme performance testy, až když je to nutné. Takže protože jinak je to jakoby drahý v podstatě a stejně nemůžete dopředu říct, jak ten uživatel se bude chovat. Jo, typicky ty spiky, to v podstatě jsme jakoby nepředvídali, ale bylo to takový specifický chování. No a dobrý je prostě přistoupit na to nějakým jakoby principem, že nejdřív v podstatě musíte vědět, co se v tom našem systému děje, takže je důležité mít nějaký monitoring, logy a možnost ty data nějak analyzovat. A pak teprve, když máte ty data, tak jste schopni identifikovat ty bottlenecky a na základě toho prioritizovat, který ty bottlenecky jsou pro vás kritický. A až teprve prostě po tomhle rozhodnutí děláte ten test, kterým si pak validujete, že ten fix byl efektivní. No. Mm-hmm. Tak, no a ještě jako když bych to zhrnul, tak určitě prostě je dobrý, když i ty performance testy píšou vývojáři toho systému, kteří prostě mají tu znalost, nebo prostě když jsou to lidi, kteří jsou úzce s tím týmem spojený a že tam prostě těm lidem nechybí kontext, a nepotřebujete na tom nějaký speciální departmenty prostě ve firmě a tak podobně. A určitě je dobrý i spouštět ty testy pravidelně v rámci té pipeliny a sledovat si nějaký SLAčka a tak podobně. No. Ale za mě k tomuhle tématu, jakoby, že by to měli dělat vývojáři, tam je podle mě jakoby takový, já nevím, nechci říct, že clash, ale jo, jako přesně ta realita. Dobře, chci si dělat performance testy, ale za prvý nemám na to nikoho, kdo to kdykoliv dělal předtím. Takže prostě já bych to viděl jako spíš takový to pade na pade, že pozvat si někoho, kdo tomu rozumí, kdo prostě pomůže navrhnout to a kdo to jako naučí ty lidi prostě používat a nasetuje jako kdyby přesně ty správný nástroje, jo? Protože z mojí zkušenosti prostě udělat tak, jako říct, hele, tak teď ty se budeš věnovat performance testům, budeš to mít přesně jako 50% bokovku, protože do toho budeš vyvíjet, tak vlastně to nikdy nedopadne tak rychle a tak dobře, jak by člověk očekával. Takže jako to máš pravdu určitě. Jo, ty jsi chtěl ještě něco říct? No ne, já jenom... Já jsem chtěl Tomášovi strašně moc oponovat.
Já jenom jsem chtěl říct, samozřejmě, jakoby je to určitý jakoby nedostižný ideál, že prostě všichni vývojáři budou zároveň strašně nadšení psát, jako nemluvím ani o performance testech, jako, že jo, ale i jako... Unit testy a smoke testy, ano, pojďme si to říct na rovinu. takže stejný je to i s těma performance testama, jo, a určitě jakoby je dobrý mít jako aspoň jako ty lidi, aspoň část, aby se o to trošku zajímala, no, který to budou nějak drivovat jako dál, no. Jako je nereálný, že to budou dělat všichni, no, to jako jo, no. Musíme taky ale Tome brát v potaz vlastně, že Petr není prostě z nějaký banky, kde prachy lítají prostě s oknama, jezdí tam prostě jakoby to večerníček a takhle to kolem sebe hází. Zonky je prostě jakoby dost jakoby technologická záležná firma a nedělou se tam prostě věci jakoby jen tak. To znamená, že prostě tam mají nějakou takovouhle kulturu, kdy to prostě jako Petr zvládne v rámci jakoby jejich potřeb, což si myslím, že je právě jakoby dobrý point pro vlastně jakoby ten topic, co řešíme třeba celý měsíc, jakože boření prostě jakoby nějakých starých patternů. A jako jen chci říct asi, že klukům, jestli to prostě jakoby funguje, tak to zase taky jako úplně není jako špatně. A to já neříkám, že je to špatně, jenom jakoby v podstatě říkám, že podle mě, kdyby měl Petr možnost tam prostě mít člověka, který se těm perfum nebo jako takový prostě specializuje, takže by ho to třeba posunulo víc a některý fuck-upy by prostě třeba stihl vyřešit dřív, než prostě nastaly. No, jako realita toho startupu je, jako, že opravdu žonglujete spoustu věcí najednou. A na všechno je málo času, no. Takže jako ne vždy se jakoby daří prostě dělat to, co chcete a kdy chcete, no. Ale za mě tohle je taky prostě jako úplně v pohodě, protože my jsme třeba jakoby k JMeetru ještě chtěli Gatling, kvůli tomu, že prostě Gatling je strašně prostě na tom dobře performance, co se týče právě jen toho HTTP, teda dobře. Neudělám s tím celou baselineu pomocí různých prostě rozhraní, ale prostě tu konkrétní věc zvládne, nebo dokáže dost dobře zatížit to HTTP. A taky se vlastně u toho, taky se vlastně toho tomu věnoval jakoby vývojář, protože ta skala taky třeba jakoby není úplně jako pro každýho, ne každý to vůbec slyšel, na to, že jakoby znal. A pravda, že skalistů je tak málo, že... No, ale určitě jako, když člověk slyší skala, tak je to takový, jako, že tě to odradí na první dobrou toho člověka, který to nezná, jo, ale pro to, abys mohl napsat test Gatlingu, nepotřebuješ určitě nějakou extra hlubokou znalost skaly a já taky jako ve skale běžně nevyvíjím a jako není to potřeba prostě znát nějak do hloubky, no. No, já když jsem to psal, tak mi víceméně stačila jen ta dokumentace. A nemusel jsem prostě v rámci ty skaly jakoby učit jakoby něco jiného, dalšího. Ale nepsal jsem žádný svoje rozšíření, to je pravda. Jako rozhodně si myslím, že tady ten nástroj je opravdu dost dobrý pro ty startupy, který mají málo lidí a potřebují udělat nějaký kvalitní performance testy na REST, tak tohle to vidím jako fakt super řešení. No, vlastně, co to jsou performance testy? Nebo co vlastně dělají performance testy? Buď imitují prostě rozhraní browseru, prostě, nebo to, co dělá ten browser, anebo to jsou vlastně integrační testy, jen od nich chceme trošičku jiné informace a nechceme, aby toho bylo daleko víc, než jenom v jednom vlákně, že jo? No to ten Gatling je úplně pohoda. Mm-hmm. Takhle ty začínající, protože já nevím, vezmeme si prostě nějaký startup, který vystřelí s nějakou novou službou, chytne se toho strašně moc lidí a mají prostě jakoby jen to restový rozhraní, tak vlastně nepotřebují JMeetr a nic jiného. No to jo, a jak je to vlastně teda s cenou, že tam jsme se bavili o těch jakoby možností spouštění několika dokrů. To jsem se právě chtěl zeptat, mám tady 28 otázek, z toho jsem 25 proškrtal. A já bych nechal teďka Petra to demo a pak tady mám ještě nějaký otázky, co se týká vlastně, protože Gatling není jen open source, že jo, ale existuje ještě i placená verze.
a pak vlastně jako nějaký pricing toho AWSka tak. Jasně, ta placená verze jako spočívá v tom, to se jmenuje, myslím, Getlink Frontline. Mm-hmm. A to je v podstatě možnost spouštět si ty testy paralelně z nějakého jejich uživatelského rozhraní, kde vám vlastně to pak ukáže ten report a máte tam ještě nějaké další možnosti. Ale řekl bych, že dost těch věcí, co tady ten Frontline umí, se právě dá vyřešit pomocí tady toho dema, co jsem zkoušel dělat. A takže tady já jakoby, abych to zase nebral nějak moc do hloubky, že už tečeme do tenisu, tak tady v podstatě mám nějaký standardní projekt, kde vlastně jsou zdrojáky toho testu ve skale. Mám tady nějakou jako úplně jednoduchou demo simulaci. Standardní Maven build, který mi z toho udělá Jarko, pak tady mám Dockerfile, který v podstatě mi postaví to Jarko, ve kterém jsou dva skripty. Jeden je pro spuštění toho testu, když vlastně chci spustit ten load, vlastně load generátor, a druhý skript je pro skompilování toho reportu. Takže tady mám v podstatě opravdu. Jo, tady vidíš, že to spustím opravdu to jedno Jarko s nějakýma vstupníma parametrama, pak si nakopíruju ten simulation log někam na S3. Tady v podstatě ta kompilace toho reportu tak volá stejný Jarko, akorát s jiným parametrem, kdy v podstatě předhodím nějaký adresář, kde jsou ty logy skopírované z S3 a pak výsledek zase hodím zpátky, vygenerovaný zpátky na S3. No a pak tady mám skript, který mi v podstatě dělá to, že v podstatě mám už nějakým způsobem předchystaný ty definice, řekněme, těch tasků v AWSku, pak se můžeme pojít na uživatelský rozhraní. Takže já už tady jenom řeknu, spust mi task v nějakým počtu, a zase mu tam předhodím ty vstupní údaje z command liney. Pak si tady nějakou dobu čekuju, jak ty tasky běžej, a když doběhnou, tak si tam spustím task, který mi zkompiluje ten report a na konci ho vidím. Takže tady zkusím pustit ten test. Nazvu si to třeba stream 1, to je prostě jenom nějaký kód toho testu, abych věděl, kde pak mi to nahraje ty výsledky. Tady můžu říct, kterou třídu té simulace chci spustit. A tady řeknu, že chci třeba 5 kontejnerů. A to je celý, už to jede. A teď vlastně ono to... 5 kontejnerů? Mhm, 5 těch load generátorů. Jo, jasně. Tady teď ono s nějakým způsobem dotazem na API čekuje ty tasky. Tady se můžu podívat. V podstatě v AWSku. Mám tady. Tady mám v podstatě cluster, kde mi běží ty tasky v AWSku. Mm-hmm. Tady vidím v podstatě, že mi to naspinovalo tady nějaký kontejnery, který běží. Když se prokliknu dovnitř, tak tady můžu vlastně koukat i na logy těch kontejnerů, co se tam zrovna děje. To se mi ukládá do CloudWatche. Zároveň by to vlastně teď mělo reportovat do té Kibany. Takže když si tady dám za posledních 15 minut, tak vidím, že mi tady už tečou nějaký data. Tak
Takže v podstatě tady je to vždycky o tom, že já tam nějaký způsob předzpracovaný, takže tady vždycky ono to chodí jakoby ve formátu, v podstatě, že tam nějaká cesta, řekněme, nebo nějaký kód, ty informace, tady třeba počet uživatelů, který čekají, a tady je potom hodnota číselná. Pak si vlastně tady nad těma datama si už můžu stavit nějaký dashboard, kde vidím třeba, kolik je tam aktuálně uživatelů, jaký je response time a tak podobně. A co používáte? Ten HTML report, anebo tohle ten report postavený v Kibaně? No, tady tenhle ten, my používáme ten HTML report. Tady tenhle ten vlastně způsob toho real-time monitoringu s tím jsem začal experimentovat až teď. Takže tohle to určitě jakoby začneme i používat, no, ale interně nám zatím stačily ty reporty. Mm-hmm. Tak, jak to běží. Tak teď si myslím, že už to generuje ten report. Už mi ty tásky doběhly. A ty perfy máte takhle jakoby, jaký máte třeba dlouhý, jak dlouho běžej? Tam bylo těch 60 vteřin, ne? Jakoby, co jsem viděl nějaký ty ukázky z té prezentace, ne? Tam vlastně, no, ten scénář nějakou dobu trvá a v podstatě to nemusí být těch 60 vteřin, ale těch 60 vteřin je jako doba, po kterou se zapojují noví uživatelé do toho testu. Mm-hmm. A pak třeba ten scénář trvá třeba 2 minuty, nebo tak. Jo. Jsou tam ty pauzy, jsou tam nějaké opakování a tak. Tak teď už mi to tady otevřelo ten vygenerovaný report, který mám na S3 nakopírovaný. Takže tady vlastně vidím už nějaké informace. Tady nějaká statistika globální za response time, jak dlouho ty requesty trvaly, kolik requestů bylo, jak rychlých. Počet requestů. Tady potom jsou jednotlivé části vlastně toho testu, když tam právě mám ty scénáře, které jsou třeba nějak rozděleny do skupin, tak si můžu i proklikávat nějak do hloubky a vidím třeba, kolik ta část toho scénáře, jakoby konkrétní data za tu část toho scénáře. Takže vidím prostě, že třeba trvalo nějaký doby a pak investice trvala nějakou dobu a můžu to prostě... Tak vypadá, že Petrovi se vybyly ty, ne? Vybíjí se mu... Petrovi se asi vybyly sluchátka. Přesně tak. No, to je ten tenis, no. Takže vlastně jakoby tohle je HTML report, který vlastně agreguje ty informace. Jsou na něm veškerý ty... Počkej, mě ten mikrofon běží. To je to šerovaný od Petra. Jsou tam vlastně veškerý ty statistické informace, vidím tam percentily 50 až 99. Requesty za vteřinu. Vypadá zvuk, slyšíme se? Už se slyšíme. Předávám slovo. To se mi děje furt, Petře, z toho se nic nedělej. Je mu zhasíná světlo, neboj. Už vás slyším. Doufám, že mě... Ano, jo. Slyšíme. Výborně, u mě už došla baterka ve sluchátkách. Tak jsem musel přepojit. Takže tady vidíme v podstatě jednotlivý sekce. Máme tady zase nějakou distribuci, jak dlouho trvalo, případně tady zase nějaký vývoj, response time, počet requestů za sekundu a tak podobně. Takže spoustu údajů, které můžete nějak interpretovat. Jsou tam ty percentily, takže vidíte v podstatě, jak velký počet uživatelů třeba měl ty horší response timey a tak podobně. Tady je vlastně nějaký vývoj počtu uživatelů v průběhu toho testu. A tak. Mm-hmm.
Petře, mě by zajímalo u těch, jak jsi tam definoval těch 5 kontejnerů. Když tam definuješ, že chceš třeba zátěž, nevím, 50 uživatelů, znamená to 50x5, anebo se těch 50 rozdělí mezi těch 5 kontejnerů? Když řeknu 50 uživatelů jakoby na vstupu, tak to je jakoby to, co generuje ten jeden load generátor. Takže se to musím podělit počtem, když chci prostě třeba 300 uživatelů, po 100 řekněme, tak jakoby tak vezmu, že jeden load generátor bude mít 100 uživatelů a spustím si 3 ty kontejnery. Takhle je to. Je to potřeba jakoby nějak odladit právě v závislosti na výkonu té sítě. Je potřeba zvolit nějaký přiměřený počet uživatelů pro ten jeden kontejner, a aby to ještě nedávalo ty falešné výsledky, kdy vlastně už jakoby jste omezený tím, že ty requesty už nejde dělat jich tolik najednou. No. Já si rozumím. A Libor měl otázku, jak reagují vlastně na výsledky testů, jestli máte nějaký KPIčka, jakože. Takže asi předpokládám třeba, že prostě před releasem, po releasu, pak máte třeba nějaký KPIčka na ten restový endpoint, že to třeba musí makat prostě pod určitým počtem uživatelů do určitých počet milisekund. Něco takového asi myslel. No, jakoby... Hlavně myslel ty asety, že? Jakoby, který jsme právě v ten moment jakoby vysvětlovali. Možná akceptační kritérium myslel. Ano, v podstatě takhle. No. Jakoby bral prostě to, co jsou jakoby ty akceptační kritéria, aby ta aplikace splňovala. Ale že to jsme probírali podle mě dané v tom momentě, kdy vlastně jsme řešili ty asety. A v podstatě ty asety jsou jakoby podle mě akceptační kritéria toho... Ne. Libor podle mě myslel jakoby fungování vzonky v rámci těch performance testů. Myslím, že takhle úplně, no, je to možný. Třeba jo. jako když my, řekl bych, že tady zrovna, tady těm věcem zase tam nepřistupujeme tolik systematicky. Zatím jsme spíš ty testy používali právě pro řešení těch bottlenecků a pro nasimulování v podstatě podobné situace. Přitom, když jsme ten bottleneck fixovali, tak aby jsme si uvěřili, že to řešení bylo efektivní. Používáme to třeba ještě ve spojení s tím, že to prostředí, kde to spouštíme, tak na to máme napojený New Relic, což je v podstatě nějaký real-time monitoring toho prostředí, kde třeba můžeme vidět výkon těch jednotlivých operací až na úroveň SQL requestu, kdy jsme schopni třeba definovat, že tam jsou nějaké SQL requesty, které trvají dlouho, tak to jsme schopni z toho New Relicu vlastně zjistit, když tam pustíme ten test, a pak v podstatě na základě toho můžeme nějak fixovat ten problém. Ale že bychom právě jakoby nějak pravidelně ty testy spouštěli každý release nebo tak, tak to jako se přiznám, že neděláme, ale spíš k tomu jako směřujeme. No. Teď právě jako ta překážka byla právě to generování těch testovacích dat nějak spolehlivě jako automaticky, a doteď to jakoby nebylo úplně dostatečně vyřešený, ale myslím si, že to jakoby časem tam dojdeme taky. No. To je podle mě jako přesně to největší issue, jsou prostě ty testovací data. Jo. Já když jsem to navrhoval v té poslední firmě, tak jsem přesně říkal jako ano, můžu generovat zátěž, takže několik virtuálních uživatelů pojede a bude vytvářet data a některých virtuálních uživatelů je bude zpracovat. Jo, ale v momentě, kdy se mi zasekne ta první vlna, tak v podstatě jsem bez dat a celý testy můžu zahodit. Jo. Takže to je i to, co jsem se jakoby ptal, jo, že to je fakt prostě podle mě největší jakoby peklo celého toho, když člověk má dělat performance testy, prostě kdy potřebuje ty data. Jo, mě co třeba jakoby napadlo je, že mít jakoby databázy, že máš prostě image databáze, kterou prostě se jakoby dá použít. Jo. Ale to převážně použiješ jako Microsoftu, který mají SQL, kde si uděláš prostě ten backup, ale třeba na Oracle to úplně taky nepůjde udělat jakoby backup, nebo v podstatě rollback, takže a ty další databáze vůbec neznám. Takže jako to je podle mě prostě ten největší pain, že vůbec pustit jako pravidelně ty performance testy třeba i v rámci CIčka, je prostě podle mě nereálný, nebo ne nereálný, ale je to strašně náročný.
Ale ono strašně záleží na té firmě a na tom, jak je ta firma navržená, protože myslím si, že to jde. Dokonce jsme to prostě jakoby dělali, ne sice u perfu, ale u funkcionálních testů. Že ten test měl prostě nějakou sadu uživatelů, na který jiní testeři nešahali. No a prostě se jakoby vydropovali veškeré informace jakoby z toho na tom testovacím prostředí, jo, třeba. Ale to jo, jedna věc je vydropovat, ale druhá věc je mít prostě připravený. Vem si, že máš fakt půjčky, které máš schvalovat. Hmm. Teďka prostě těch půjček musíš mít X. Teď jak ty tomu testu, když je budeš dropovat, dáš informaci o tom, ale tohle to jsou ty tvoje vygenerované data. Protože ty data budou, můžou být jiný, můžou být prostě unifikovaný tím, že máš prostě rozdílný e-mailové adresy, máš prostě jakoby to, jo, promazat celou databázi prostě té banky, dejme tomu, když to přestřelím, je prostě nereálný i na tom testovacím prostředí. Tam je problém, jako když prostě tyto prostředí potřebuješ nějaký jako dostatečně realistický ve srovnání s produkcí, že jo, abys byl vlastně schopný říct, že to jako zvládne i ta produkce. Samozřejmě máme jako by testovací data, že si generujeme pravidelně z produkce nějaký anonymizovaný, ořezaný data, který máme jako do Krimič, který si pak třeba pouštíme na těch testovacích prostředích, ale nemůžeš jako použít, že jo, databázy v Dockeru jako na otestování performance prostě, no. Hmm. Je to tak? Takže, jako, na těch... nám se třeba jako mohly i ty perfy zkreslovat tím, že se třeba furt vytvářely půjčky. A to pak samozřejmě se mohlo zkreslovat. Na druhou stranu, vždycky po vytvoření nějaký půjčky, než skočila do scoringu, tak se vytvořilo nějaký prostě číslo, pomocí kterého šlo vlastně veškeré ty věci, co ten perf udělal v těch systémech rozeznat. Prostě je opravdu prostě jako vymazat. Jo. Nebylo, jak říkám, jako není to podle mě nereálně, záleží prostě na návrhu. Jestli se s těma perfama třeba a vůbec s takovým hleděním, nějakou automatizací, nejen perfama, vůbec jakoby do těch systémů prostě počítá, protože pokud se navrhne něco, co pak má jako fakt jasný problém, to vlastně jako vrátit do nějakého výchozího nebo únosnějšího stavu, aby se to furt jako nekupilo, tak si myslím, že prostě problém není, no, že se dobře o to přemýšlí. Jo, jako máme způsob prostě, jak generovat z produkce, máme na to job, který to občas dělá, ale trvá to většinou dost dlouho, než to zběhne, no. Což je jakoby nevhodný, když si chceš před každým testem dělat jako identický prostředí s nějakýma datama, že jo. Tak tam je otázka, pokud něco takového máte, takže v rámci CIčka bych teoreticky zavedl to, že večer nebo byste měli, že jo, takový ten noční build. Což v podstatě jsme měli v té jedné bývalé firmě, kde jsme v podstatě to Continuous Integration zaváděli. A to bylo tak, že po každém komitu proběhly prostě základní smouky. A vždycky večer mezi 2. hodinou nebo 12. hodinou se v podstatě přes tu virtuálku vlastně nadeployovala celá image celé té mašiny, protože to bylo desktopový. Takže celá instalace prostě toho image. Od té instalace toho image se tam nadeployovala poslední verze z toho dne, jako kdyby nadeployovala a začaly se pouštět v podstatě velký jakoby testy. Jo. Oni to byly testy sice automatický, nicméně nám to dávalo jakoby takovou tu jistotu, že když jsme ráno přišli do práce a viděli jsme, že testy jsou zelený, tak jsme si jakoby mohli vzít novou verzi té apky. Když nebyly zelený, zůstali jsme prostě na té starý, že jo, a vyřešilo se to. Prostě ušetřili jsme strašně moc času. A podle mě něco podobného by se dalo na ty perfy, jo? Že když víš, že ten job běží třeba 2 hodiny, tak to prostě naplánovat a vždycky jednou večer prostě mít takhle puštěný ten build z toho pohledu, že prostě ráno vidíš, hele, ty perfy nedopadly dobrý, tak to můžu zkusit vyřešit. A nebo jo, dopadly, tak říkám, OK, tahle verze je v podstatě jakoby akceptovatelná, jako nezhoršilo se to, než to, co bylo včera. Hlavně nespouštět perfy přes noc a koukat na to ráno, protože přes noc, když je úplně, tak ty perfy nedopadnou. Ne, fakt, jo, fakt, hele, nesouhlasím s tím, spouštět testy jenom jednou prostě jako denně s tím, že ráno se podívám na ty výsledky. A to já neříkám jakoby jednou denně, ale na druhou stranu, že jo, prostě máš nějaký detailnější testy, který prostě běží přesně několik hodin a přes den to nikdo hlídat nebude prostě, Dane. Pak máš prostě flaky testy, nemáš toho trendy a teda. Ale to je úplně jiný téma. Ale já na Petra už nemám žádnou další otázku, já ho nechci trápit, jako chci pustit. Já jsem pořád neslyšel tu cenu.
Ano, tak jako určitě se může pát na Fargate Pricing. Jak už jsem jako předestřel, tak jako je to dražší varianta, než když si ty stroje vlastně generujete sami. Tam myslím, že oni tam v budoucnu ještě tady u té služby plánují, že si v podstatě to můžeš postavit jakoby nad vlastním klastrem, myslím nad Kubernetesem. Takže jakoby ti pod tím běží Kubernetes a stroje, který máš fakt rezervovaný pro sebe a můžeš nad tím spouštět i tady ty on-demand prostě Fargate tasky. A jako minimálně mrknu na to. Tomáš, zatím, než to Petr najde, nějakou historku z natáčení, povídej. Historku z natáčení ne, ale jakoby, když jsme se o tom tak nějak začali detailně bavit, tak mě pořád jakoby napadlo to, že pokud jsou to restový APIčka, tak pořád, co třeba jsou PUI, že od Ready API, nebo teďka no. Se to jmenuje Smartware. To už to nikdo nepoužívá. Ty hodo neblázní, podle mě jsou koje jakoby, co se týká třeba zrovna těch performanceů a takhle, tak oni to tam dotáhli v té placené verzi hodně daleko. A že jo, tam jako byl... Jsou PUI na perfy? No to si píš, na ty restový APIčka, hele. Hele, já jsem to slyšel, že... jakoby, jo, že to lidi používají, ale no. Jakoby fakt od toho jako nechci říct, že utíkají, ale jako vždycky ten, kdo pracoval ze Soap PUI, nikdy mi neřekl, hele, to je úplně super, to je geniální, prostě bez toho nemůžu spát, jako jo. To je asi o přístupu. Já zase třeba jako si myslím, že to jsou PUI prostě není špatný. Tak je to jo? Pravda, je to o přístupu. To jako samozřejmě, ale fakt, nevím, podle mě jako záleží prostě, jakoby, jak ty perfy chceš dělat. Prostě buď tomu potřebuješ nějaký jakoby, takový šikulácký stroj, jako má Petr, jako je Gatling, popřípadě nějakou velkou baselineu v Jmeteru, protože zase prostě na to najde spoustu lidí, jakoby, jo, co s tím jakoby umí. A o tom Soap UI, hele, používali jsme to třeba jakoby v jedné bance, ale hodně lidi se od toho jakoby odstrkávali. Nenašlo to úplně tu lásku, bo pak se pokoušeli spíš jakoby dost hackovat v tom v Postmanovi. No jasně, protože Postman je prostě alternativa, ale na druhou stranu víš co, že já měl placenou verzi prostě Soapka a to je prostě jakoby strašně nesrovnatelný. Jo, a podle mě to Soapko, jakoby to placený prostě má úplně jiný level a dá se tam prostě dělat spoustu věcí, že jo, nehledě na to, že jo, že tam v podstatě fakt jako můžeš dobře pracovat, že si natahuješ ty data, že prostě ty data opakuješ, že jo, prostě základníma jednoduchýma prostě věcma si tam nastavíš, prostě stupní parametry, můžeš to prostě opakovat, můžeš si ty data přesně random posílat. Všechno další, takže jakoby osobně nevím, mě jako nepřipadá, že by to bylo až tak nepoužitelné. Já neříkám, že to není nepoužitelné. A nicméně právě se dobrovolně přihlásil na další livestream. Ne, Soupko, já už jsem nedělal strašně dávno. Můžu ti pustit 3,5 hodinový záznam videa na Soap UI, co mám od jedného bývalého kolegy, který tam prostě i zkoušel pouštět v nějaký ty, protože my jsme měli jakoby, že ono to Soupko má několik jakoby placených verzí a i vlastně ty performance a tady tyhle ty části jsou tam ještě jako za další příplatek, ale měli jsme nějakou tu freewareovou licenci k tomu a nebylo to jakoby vůbec špatný, protože tam přesně zkoušel pustit přes nějakých 25 virtuálních uživatelů tenkrát na tom Macu, nepotřeboval nic generovat a bylo vidět fakt krásně tu zátěž, ale viděl jsem to před 4 lety a určitě tak maximálně ti můžu pustit video. Hele, fakt jsem, já jsem s nimi jakoby pracoval v rámci vlastně exploratory těch endpointů. Neviděl jsem to v praxi. Pokud se najde někdo, kdo s tím Soap UI aktivně pracuje, rádi se určitě vyslechnem, tyjo, a určitě i další lidi to rádi uslyší, jak se s tím Soapkem pracuje. Jo, to Petr šeruje. Já jenom to tady, už jsem našel ten pricing. Tak v podstatě vy, když si jakoby vytváříte ten task, ono se to tam jako konfiguruje tak, že tam jsou nějaký task definitions, které vlastně, to jsou takové šablony pro ty jednotlivé tasky, které tam pak můžete spustit, pro ty kontejnery. A u toho si můžete nadefinovat, jaký ty prostředky to bere. Typicky tam jsou nějaké jako počty, kolik
CPUček a tak podobně. Tady bych si třeba zkusil vytvořit nějakou novou verzi. Tak tady si říkám, kolik chci, aby to mělo paměti a kolik chci, aby to mělo virtuálních CPUček. Tady jsem to testoval s tou úplně nejmenší konfigurací. Takže to jsou nějaké jakoby jednotky, které potom můžete tady v tom pricingu vlastně se od nich odpíchnout. Takže třeba ten čtvrtinový procesor s tou malou pamětí, tak to vlastně podělíte čtyřma tady tuhle sazbu. Jo, takže je to nějakých 0,01 prostě dolarů za hodinu. A plus za co platíte, když si k těm strojům připojíte nějaký disk, ale to myslím, že tady není úplně potřeba, protože tam máte už jakoby out of box nějaký prostor pro data, který může vlastně ten log generátor použít a pak po tom, co skončí, tak si ty data někam skopírujete a jakmile zanikne ten kontejner, tak i ty data se smažou. Určitě tahle ta cena je jakoby vyšší, než když byste si ty stroje pronajali přímo, vytvořili si ty EC2 stroje a spouštili si ty testy na nich. Ale na druhou stranu tam zase jakoby je prostě nějaká přidaná práce s tím to nastavit a spravovat a tak. Tady prostě je to, bych řekl, docela jednoduchý. A zvlášť zase, když jste startup, tak jako těch testů neděláte tolik a prostě nebude vás to stát nějaký ranec, no. Jo, jako mě ta cena připadá v pohodě? Tak jsem si tady s tím jakoby hrál pár dní a až jakoby dneska, když jsem nad tím zkoušel spouštět nějaký load, tak mi tam naskočily nějaký jakoby zlomky dolarů. Takže jinak Není to zas tak dramatický, řekl bych, no. Jako samozřejmě, když to budete jako spouštět nějak hodně často, tak jako je potřeba počítat, že to bude něco stát a tam už prostě si musíte spočítat, že co se vám vyplatí, no. Jestli mít ty vlastní stroje, nebo používat tohle řešení. Já mám akorát takovou poslední otázku. Tak to krátký vlastně performance testy. A co s nima vlastně jakoby zjišťujete? Protože častokrát se ty problémy můžou objevit po hodině, po dvou hodinách. Co vám vlastně jakoby přinesli třeba tohle z toho řešení konkrétně? No, nám právě jakoby, co jsme s tím řešili primárně, tak byly právě ty špičky vlastně v provozu. Kdy přišla ta půjčka, a najednou se nahrnulo 1000 uživatelů a ten systém se zablokoval. Tak my jsme tady na to zrovna prostě použili tu investment simulaci, kdy tam šlo o relativně krátký okamžik, kdy tam prostě naskočilo spousta uživatelů. Mm-hmm. Ale dovedu si představit s tím, jakoby běžet i nějaký delší testy, tam fakt je to jenom o tom, jak si nastavíte tu simulaci, jaký čas vlastně ta simulace trvá, protože tam je ten scénář, se dá nějakým způsobem opakovat, prokládat pauzama a zvýšit počet uživatelů. Jo, takže si myslím, že to není omezený jenom na nějaký krátký testy. Mm-hmm. OK. Tomáši, máš na Petra ještě nějakou otázku? Nevím, asi mě teďka nic nenapadá. Hele, OK, já si myslím, že Petr nastavil hodně vysokou laťku, protože tohle to bylo hodně... Tomáš se nám vypnul obrazově i zvukově, to je jedno. Já jsem se dusil, promiň. Petr nasadil hodně vysokou laťku našim livestreamu, protože to byl extrémně technicky nabitý livestream plný vlastně ukázek i dema. Takže Petře, strašně moc děkujem a i za lidi, co to pak jako zhlídnou, protože vlastně jakoby... si ukázal, co vlastně s tím Gatlingem vlastně lze dělat, jak ho používáte a já, i včetně vlastně toho nastavení demíčka, takže jakoby fakt super, fakt díky. A mně se tam líbilo, že ty testy fakt vypadají simple, jako že jsem tomu rozuměl i já a to nejsem fakt prostě znalec jakoby kódu, což je fakt super, jo, a podle mě i prezentace pro ten biznis jako takovej je prostě pochopitelná, což jako
Tam je taky. Přesně tak, jako máte tam prostě jeden report, který vypadá pěkně, jsou tam užitečný data, nemusíte ho nějak prostě nastavovat. A když chcete něco většího nebo něco specifického, tak si uděláte tu Kibanu, ten Logstash, prostě Elasticsearch a tam si postavíte, co potřebujete. No. Já do popisku videa hodím Twitter na Petra. Viděli jste, že si pracuje hodně, a takže kdybyste měli nějaký dotaz, jak to rozjet u vás, tak věřím, že vám určitě rád poradí. Neznám tady nikoho jiného, kdo by takhle pracoval jako moc s Gatlingem než Petr. A doufám, že i ty dema, co jsem dal na GitHub, takže trošku třeba pomůžou k nějakým odpíchnutí. A zrovna s tím Fargatem, říkám, je to dobrý i pro ty startupy a tak, jakože tam řešíte relativně rychle. Jasně. Já teda určitě, kdybyste se k tomu dostali, byl bych strašně zvědavý, jak by to vypadalo prostě přesně v tom dvouhodinovém běhu. Ale to je třeba písnička budoucnosti. Petře, to můžeš vyzkoušet ty toto mé ve vaší firmě. To by mě hodně zajímalo. U nás nemáš moc co performancovat, jakoby my ty performance testy jako děláme z trošku jiného pohledu. Mhm. U nás jsou to, že jakoby performance prostě SQLu jakoby a zpracování, načítání těch dát a takový. Že, ale pořád prostě, když dejme tomu na tom jednom projektu prostě jdeš načítat několik miliard dat, tak prostě to jako nějaký čas bude trvat a optimalizace prostě hodina zkrácení času je neuvěřitelný výkon, jo, takže u nás jakoby v tomhle z tom pohledu prostě tyhle ty performance testy jakoby se nedají dělat, tak jako že tam nám prostě běží package a procesí to ETL, takže jako tam nemáš nic jiného, než prostě tu databázi a ten proces a jak pracuje s daty. Stejně tak vlastně jakoby firmy, kterým vlastně na produkci běhají terabity dat, nasimulovat to v rámci perfu moc jakoby nemá smysl, ta produkce je samotná vlastně. Jako My to máme v podstatě taky tak, jo, že jak jsem říkal na začátku, ti roboti, který nám tam běží pořád, tak ty nám dělají ty hlavní performance testy přímo na produkci. No, jasně. No. Ale super, víš, zase na druhou stranu nebojí se tam pustit roboty prostě. Takzvaně produkce v performancech od rána do večera. No jasně. Ano, ale je to jako těžký, když máš prostě veřejný REST API, no, jako s tím se dá dělat spousta věcí. To jo, ale to má jakoby už víc firem prostě, že veřejně vystupuje jako pro otevřený apíčka. Samozřejmě, co nám pomáhá, snažíme se i jako pracovat s tou komunitou těch lidí, kteří to používají a snažíme se jim nějak víc stříc. Máme i jako část toho API jako public v podstatě s dokumentací, takže tam garantujeme i nějaký jakože aspoň budeme s těma lidma mluvit, když tam budeme něco měnit a tak, takže třeba no. Takže si můžu přes vaše aplíčka vystavit jiný svůj frontend, abych se koukal na zonky jinak, jo? Máme už několik alternativních aplikací, se kterýma se dá zonky používat taky. Takže i mobilní, i webový. Super. Budu googlit. Do rána, tyjo. Hele, zkoušel jsem se propingovat na zonkej.cz a jako pingneš to, ale dál jako postman to prostě neprotlačil. Jo, to je náš testovací namespace. Jo, to mi došlo, no, ale prostě tak viděl jsem, hele, zonkej prostě vůf ping šil, tak jsem to šel zkusit na těch 5 minut dál, že jo. Vědavej tester, nemůžeš mu prostě dát veřejně takovou adresu. Jasný. Hele, OK. Kluci, já vám moc díky hlavně Petrovi za tvůj čas. Veškeré informace najdete dole pod videem. Já počkám ještě, než mi Petr vlastně jako všechno naposílá. Ty veškeré ty odkazy, včetně toho demíčka, určitě si to stáhněte a vyzkoušejte. A jak říkám, Petr nasadil hodně vysokou laťku. Byl to hodně nabitý live stream technickými ukázkami, což je určitě strašně moc dobře, než o tom nějak jakoby jen teoretizovat. A tak já vám díky za pozornost a mějte se. Tak jo, taky děkuju a díky Petře, ahoj. Čau.